V pátek uplynulo 13 let od vraždy kontroverzního podnikatele Františka Mrázka. Někdejšího krále českého podsvětí zastřelil v Praze zřejmě nájemný vrah. Kdo byl střelec a kdo objednavatel, se veřejnost možná nikdy nedozví. Ale kdo byl ve skutečnosti sám František Mrázek? Kam až sahaly jeho známosti? Na co všechno měl vliv a jaké okolnosti předcházely jeho smrti? O tom v reportáži Václava Crhonka. Je 25. ledna 2006, krátce po 8. večerní, a kontroverzní podnikatel František Mrázek vychází spolu se dvěma společníky ze sídla své firmy v Durychově ulici, když zazní výstřel. Nájemný vrah sál někde v těchto místech, svou oběť měl doslova jako na dlani. František Mrázek přičichnul k organizovanému zločinu už za minulého režimu. Patří ke smetánce mezi vexláky a ze západu pašuje prakticky vše, co může v socialistickém Československu výhodně prodat. Zařizuje si invalidní důchod a stává se nejbohatším penzistou. V zemi. Už tehdy po něm jde policie. Než ho ale stihne zatknout, je listopad 1989. František Mrázek se potom na začátku 90. let spojil s Antonínem Bělou, což byl druhý podobný Mrázek, a vlastně vytvořili první takovou systematičtější vlastně zločineckou organizaci. S novou dobou přichází i nový biznis. Bankovní úvěry. Banka Bohemia, Česká spořitelna nebo Komerční banka. Ty všechny připravuje Mrázek jen na nesplacených půjčkách o 500 milionů. A spravedlnost je na Mrázka zase krátká. Ti, co po něm šli, za záhadných okolností umírají nebo jsou staveni mimo službu. Pravdou je, že čistě jaksi selským rozumem, když si řeknete, že opravdu těch vražd tam bylo na 20, tak je jako divná náhoda, že by s ním fakt neměl nic společného. Podivných úmrtí se kolem Mrázka začíná objevovat stále víc. Je spojován s úkladnou vraždou regionálního novináře Václava Dvořáka, který o něm předává citlivé informace médiím, nebo vraždou někdejšího společníka Antonína Běly. Tak došlo ke konfliktu mezi Bělou a Mrázkem. Bělu zavraždili. Vždycky se říkalo, že v pozadí té vraždy stál František Mrázek. Důkaz o tom, že by František Mrázek skutečně nechal někoho zabít, tak ten důkaz vlastně není do dneška. Zvláštně působí i nadace na podporu sirotků zabitých policistů, kterou Mrázek zakládá se svým společníkem Miroslavem Provodem a Karlem Gotem. Ve skutečnosti slouží jako pračka špinavých peněz a řadě zasvěcených je prosmích. Karel Gott se od projektu distancoval hned ve chvíli, kdy zjistil, o co doopravdy jde. Propíraná je i Mrázkova spolupráce s policií. Všichni velký gangstři jako policii donášeli. On donášel přesně na ty, ke komu potřeboval, ta policie se jima zabývala. On tu policii uměl používat jako nástroj. Kmotr Mrázek má totiž pořádně dlouhé prsty. Sahají až do nejvyšších pater politiky, mezi policii, bankéře i do tajných služeb. V síti odposlechů, které roky shromažďoval utajený policejní tým, uvízli například poslanci Vlastimil Tlustý a Ivan Langer z ODS, Josef Hojdar z ČSSD a nebo někdejší poradce tehdejšího premiéra Miloše Zemana Miroslav Šlouf alias Vodní. Je to projedený s premiérem, tečko. Dobrý. Tak a potom řekněte tomu, co tam tomu. A jestli to nebude, budou mít válku, kterou už hodně nezažili. Své angažmá ale všichni odmítají. O spojení Mrázka s lobbysty, přes které z politiky komunikoval, prý nikdo z nich neměl tušení. Díky vlivným kontaktům se Mrázek spolu se svou dlouholetou pravou rukou Tomášem Pitrem dostává k životnímu kšeftu, Ústecké Setuze. A přichází také první pokus vlivného podnikatele odstranit. Je léto 2002, když na Mrázka jedoucího v jeho osobním voze kdosi vystřelí. Tentokrát smrti uniká. Pak se začal vlastně hádat Mrázek i s Tomášem Pitrem a začalo pomalu docházet k rozkolu i mezi nimi. Mrázek začal jednat o prodeji Setuzy, což se podle některých zdrojů nelíbilo právě Pitrovi. Jedním ze zájemců o miliardovou firmu byl i Andrej Babiš, který podle Janka Kroupy s Mrázkem vycházel. Já si pamatuju, že mi Andrej Babiš kdysi vyprávěl, jak je fanda Mrázek fajn chlap. Andrej Babiš měl konflikt s Tomášem Pitrem, což byl ten druhý z té dvojice, ale Mrázek se s Andrejem Babišem domluvili. Oni byli spolu domluveni, že Andrej Babiš od nich koupí Setuzu. A Pitr byl ten, který to tehdy zarazil. Mrázek se stáhl do ústraní. Oficiálně působil jako Pitrův bezpečnostní poradce. Ve skutečnosti ale dál ovlivňoval politiku, biznis i podsvětí. Investigativní novinář Janek Kroupa Mrázka potkal jako poslední z novinářů. Jaký byl ve skutečnosti? Nebyl nějak moc chytrý. To byl prostě člověk, který měl takový ten instinkt toho lotra a zároveň vlastně obchodníka. On říkal, že když něco bude mít, tak se potkáme. Říkal, že nutný se potkat, asi něco měl, ale co to bylo, nevím. Ještě toho dne večer kmotr Mrázek padl k zemi mrtvý. Je to symbolické, ve stejný den zemřel v roce 1947 i známý americký gangster Al Capone. Jako by si to někdo přesně naplánoval. Jestli zatím stály jeho obchodní vztahy,
což já v tuhle chvíli považuji za pravděpodobnější. A nebo jestli jako vydíral někoho, kdo se mu vlastně začal jaksi intenzivně bránit, víte, ono se to nevylučuje. V souvislosti s Mrázkovou smrtí se mluví o jeho obchodním partnerovi Pitrovi. Ve chvíli, kdy se začaly množit ta jeho trestní stíhání, tak si myslím, že si Tomáš Pitr myslel, že zatím stojí Mrázek. Jestli zatím stál opravdu... Těžko říct, ale to samozřejmě možné. Jednou z verzí je i to, že si vraždu objednal jiný boss, Radovan Krejčíř. Krejčíř si myslí, že lidi kolem Františka Mrázka, ne přímo František Mrázek, ale lidi je mu blízcí, takže stále zavražduje od Lamberta Krejčíře. A ne, to asi pravda. Já si nemyslím, že to byl Krejčíř. Oba dva měli navzájem pocit, že jeden druhýmu chce ublížit. Tu hru někdo rozehrál, oba dva si byli skoro jistí o tom druhým, že o ten druhý, to řeknu slušně, nemá rád. Spekuluje se i o politické motivu. Kvůli údajné existenci takzvaného Mrázkova archivu byl prý v nepohodlný řadě vlivných politiků. Mrázek vydíral spoustu lidí. Existovaly materiály, které Mrázek shromažďoval, existovaly materiály, které Mrázek používal. Mrázkův pohřeb vypadal jako vystřižený z mafiánského filmu Kmotr. Poslední hold mu přišla dát celá řada lidí ze showbiznisu i pražského podsvětí. Vražda Františka Mrázka stále vyvolává celou řadu spekulací. I po 13 letech ale zůstává neobjasněná a otázkou zůstává, zda se někdy dozvíme pravdu. Já si myslím, že se to dozvíme. A ještě to možná chvilku potrvá, ale myslím, že to nakonec budeme vědět.